Přátelé, vítejte u speciálního vydání MotoGP Pokecu, který jsme slíbili, čímž jsme si na sebe ušili velký bič. Milda si na sebe ušil bič, protože já na jeho bedrech leží to gro toho dnešního dílu, protože jako největší fanoušek Valentina Rossiho na světě, řekněme, dobře, na světě. Ano. Bys o něm měl vidět prostě úplně nejvíc a to nejzajímavější v průběhu celé jeho kariéry bys nám tady teďka mohl sdělit, Mildo. But this is where the Rossi story really begins. Ono nejde shrnout do našeho tady populárního pořadu a všechno, co Valentino Rossi vlastně během své kariéry dokázal. To je něco jako vyřešit největší otázky lidstva, typu co bylo dřív, jestli vejce nebo slepice a tak dále. Prostě nejde to. Nicméně, mimochodem synonym slova nicméně avšak, díval jsem se, kdybychom chtěli trošičku avšak, jako... kdybychom neříkali furt nicméně, jo. Tak se dohodneme, že já budu říkat nicméně a ty můžeš říkat avšak, když jsi to našel jako to synonymu, jo, zní to jako tvoje to. No ale to, že Valentino Rossi skončil, ale to, že Valentino Rossi skončil, znamená, že si, já si myslím, že si znamená, že si zaslouží prostě nějak znova jako zaspomíná na to vlastně, jaký on a jaká ta jeho kariéra byla, protože lidi mají prostě krátkou paměť, jo? Já mám jako taky krátkou paměť. Já si taky nepamatuju, že prostě jak byl prostě skvělý. Kolik moc toho vyhrál, kolik těch titulů získal, 9. Kolik závodů vyhrál, v kterých kategoriích všude jezdil. No dobře, Dobře, ano. Ty jsi se ztratil nitku. No, je toho moc a samozřejmě žije tím celý svět, protože spousta toho píše, teďka vycházejí nejrůznější knížky a časopisy a články, já nevím co všechno. Ale my jsme to teda udělali tak, že jsme vybrali 10 plus 1 bonusový jako klíčový body v kariéře. No ono to pak stejně celý spadne nám. No nespadne, my to budeme followovat, ty máš jeho největší rivaly, no máme to řekneme, máme to na rovinu, prostě odevřeme publiku, takže ty do toho budeš vsouvat ty rivality. A já si myslím, že to bude velmi zajímavý. A pak tady máme ještě pár takových úplně jako specialisteček, nějaký věci vypíchnutí, když se tomu dá říkat NFT nebo něco takového. NFT? Jo? Nebo ono vlastně to je fungible, nebo jak se tomu říká. No. Ale prostě ukážeme vám tady nějaký věci, které máme, co nás tak, nebo mám, spíš teda, že Romane, který nás rozpojí. No počkej, ještě nevím, jestli ti ho dám, jo? No ten je můj. Ten je tvůj, ale... A tak si to všecko prostě jako dáme. Takže chronologicky, když bychom to měli nějak začít, tak na tom je vlastně to úplně vlastně nejzajímavější, že ten nejdůležitější moment, když pojmeme početí Valentina Rossiho teda, se udál, kde jinde. A ty slavíš kdy početí Valentina Rossiho? Jaký máš rituál ten den, tu dobu, tu hodinu? Já vím, že to bylo, nevím přesně, kolik to bylo hodin, ale bylo to 46 sekund. Jo, 46 sekund, chápu. No. Mimochodem, Milda si třeba nastavuje budík ráno 7.46. Samozřejmě. Ne na 7.45. Nebo 50. Na 7.46. To je takový jako dobrý, no. A 16.8.1996, takže 16. srpna 1996, Valentino Rossi vyhrává svůj první závod v nejvyšší soutěži, teda ve 125, ale jako v nejvyšší soutěži, mistrovství světa. Ano. Kde jinde než? Nevím, tady někde tady za rohem kousek, to je asi 400 metrů tím směrem. 400 metrů od nás, 300 metrů od nás, na brněnském okruhu. Youngster, the teenager, ahead of Martinez, and surely he's going to hang on now. This will be his first Grand Prix victory. He's putting away victory at last for Valentino Rossi. Takže prostě Brno a Rossi jsou spolu na jako obrovský. Já mám husí kůži, jako prostě my tady teď ta historie začala prostě tady. Jo, tak. Co je teda zajímavý, takže MotoGP, tak jak ji známe v nějakým tady tom jako šampionátu, který následuje bez nějakých jako přestávek, se jezdí od roku 49 a Rossi se zúčastnil 44% všech GPček. To je daný tím, že v těch brzkých dobách se jezdilo prostě třeba 6 GPček za rok, jako ale to, teď se jezdí jako 20, takže když je všechny sečteš, tak je to obrovské číslo, ale Rossi prostě skoro v polovině všech odjetých GPček jako byl. No a tam se ty statistiky trochu bijou, stejně jak s Agostinem, který měl prostě jak kdyby hrozně moc vítězství, ale to bylo taky daný tím, že v jeden den jel 3 kategorie, že? Jo, třeba. Že prostě v ten moment to nebylo tak, jak je to dneska, že z GPčka, tak z GPčka, ale prostě ráno by sedl na 125. Poledne by si objel Moto2 a ve 2 by startoval GPčka, že? To už dneska nejde, že? Kdybychom to takhle jako srovnávali, to už samozřejmě jako dneska nejde. No, ale ty jsi skočil strašně moc dopředu, prosím tě. Dopředu? Už 96. Já jsem byl u roku 1949. Já myslím, že jako 96 první ten jako moment. Jo, tak tím jsem začal. Když už se vrátili k tomu, že se teda jako narodil, jo? Ano.
Tak jeho otec, že jo, Graziano Rossi, že jo, tak on je taky úspěšný italský motocyklový závodník, ale co mi na tom přišlo zajímavé je, že vlastně Valentino Rossi má bráchu, že jo, nevlastního. Ano, společná matka. Luca Mar- no přesně. Aha. Takže vlastně on ten talent, ani Luca, to nemá po Grazianovi, on to má po matce. On to má po, jo takhle, aha. No záleží, jestli teda, ale on má talent, že jo. Jako Marini nebo Rossi? No, Marini. Rossi. Tak Marini, tak to přijde. Jo, tak má, nějaký jo, talent jo, asi má. Je v MotoGP, že jo. A to je zajímavé, vidíte, takže prostě ty rychlé geny se dědí po matce. Já jsem, když jsme teda u toho Graziana, tak mám fotku někde, jako na internetu to kolovalo, je fotka taky z Brna, ale ze starého, z Veselky, což je vlastně jako vesnice, která je vedle Brna, teď už asi anexovaná. Kudma vedl starý Masarykův okruh a je tam Graziano Rossi, jak jede prostě po zadním do toho kopce. Vy, co to znáte z Veselky, jako nahoru po starý, tak to prostě existuje, protože Graziano Rossi taky závodil v Brně tady na starým Masarykovém okruhu. Tak to je jenom tak jako taková vsuvečka. Neskutečné. Neskutečné. Takže... No a to byla vlastně 96. rok, to bylo to jeho první vítězství, ano, že jo? Ano. No a už v 97. Už vyhrál titul mistra světa ve 125. Jo. No a už v tom 97. už jako Rossi vlastně jako mladý smrad, když to řeknu takhle. Kolik mu bylo roku v té době? No, mladý. Počítej to, prostě, počítej. No prostě ještě ne 18, určitě mladý. A už jako v tenhle okamžik, a možná už v tom 96. 7. už se v Rossim ukazuje taková ta, a teďka nevím, jak to přesně popsat, ale jeden z jeho charakteristických rysů jako velkého šampiona, velký, legendy. A to je to, jakým způsobem on se vyrovnává s těmi svými jako nejsilnějšími soupeři. Ano, jo? Ano. A tu psychologickou válku, kterou on prostě s nima vede. Prostě řekněme si na rovinu, nebo jako kolorky Casemildo, jo, samozřejmě. Rossi neporážel své konkurenty jenom na dráze, ale i mimo trať, dost často. Hlavou, jo. Ano, ano. A nejenom tím, jak on vystupoval, čímž byl prostě oblíbenější než většina jeho konkurentů, co si budeme povídat, jo, ale i tím, jakým způsobem byl schopný na různých tiskových konferencích občas popíchnout toho svého soupeříčka, zarýt na tamto správné místo, které ho pak prostě vydeptalo a psychologicky rozložilo. Když se to nepodařilo s každým jeho největším soupeřem, tak s pár jich se to podařilo. No a už v tom 97., že jo? Jestli si určitě vzpomínáte, nebo možná nevzpomínáte, to jedno. Dohledejte si to, mrkněte na to, my to možná vložíme do toho videa, abyste viděli, o co jde. A už je to trochu složitější s tím, aby jsme to na YouTube našli, na to jedno. A on už v tom 97. se zviditelnil jednou z oslav, které pro ně byly pak jako ikonické potom, když jako vyhrál ten závod. A to bylo v momentě, kdy vlastně po tom závodě svezl na svůj motorce nafukovací panu s nápisem Claudia Schiffer. Ano, přesně tak. To byla vlastně, to byl joke. On už tam už začínala ta rivalita s Maxem Biaggím, že jo? Na tom je právě zajímavé to, že ještě než se vůbec potkali na dráze, v jedné kategorii, než začali vůbec závodit proti sobě, tak Rossi už do Biaggio šil. Jo, protože on věděl, že tam má jako etablovaný nějaký jméno, že on bude ten, s kým se jako bude utkávat, a tady už to jako započalo. A tam je právě zajímavé to, že už tak mladých jako on musel být jako strašně, a Biaggi to řekl, že to je prostě mladý parchant. Jako prostě rozmazat jako fracek, on řekl, myslím, vyloženým o něm, jo? Že on už prostě cíleně, protože Biaggi byl do té doby jako největší ikona, nebo prostě jeden z největších prostě italských motocyklových závodníků. On už v 97. ještě když proti sobě nejezdil, už pracoval na tom, aby ho prostě porazil. Tak, tak. Jo? Aby ho prostě sešrotoval takhle do kuličky a prostě aby byl lepší. On už s tím cílem to podle mě tady tohle dělal. Ten 97. je rok, kdy vlastně Rossi, čili ten druhej a ten, který vyhrál po první toho mistra světa, tak to je ten rok, kdy se dostává do povědomí té širší audience, protože tam začíná s tou nafukovací panou, tam se oblíká jako ten Robin Hood, když si jde pro tu cenu a tak dál. A i já si pamatuju, že už jsem o něm jako slyšel, že se mluvilo jako o nějakým Rossim, pak jsem to zaznamenal až někdy v tom roce 2000, protože ještě jsme byli, jako trošičku malí a úplně jsme to jako nevnímali, ale pamatuju si to, že už se o něm prostě začalo mluvit ještě předtím, než jezdil tu MotoGP. No a proč vlastně Claudia Schiffer? No, on Max Biaggi chodil s nějakou modelkou jinou. Naomi Campbellovou. Naomi Campbellovou. Nebo chodil, no. Nebo tak nějak jako na veřejnosti se prostě jako tohle. A on, že jo, aby ho jako popích, tak čum, ty máš Naomi, hele, já mám tady Claudii, že jo. Claudii. A povozil ji na motorce. Prostě jako... To bylo dobrý, to bylo dobrý. Teď si představte, že bys to dělal třeba jako v dnešní době. Že by jako nějaký jezdec v současném roce, teďka aktuálně, prostě takhle popichoval jako jinýho jezdce MotoGP. Já si dobře představit tisíce článků na téma, prostě, že to je nemorální. No, jasně, teď by tě zabili. Utahuje si prostě z někoho a jak si to může dovolit a co si kde si a
A dřív to prostě šlo. To by se prostě jako nemohlo už dneska stát. No. Co tam, jaký tam je další? Pak, takže v roce 97 Rossi vyhrává ten titul. Pořád jsme teda u prvního klíčového momentu, což bylo teda to první vítězství v Brně. Jenom zhrneme to, že v roce 98 byl vlastně první rok ve 250, kdy byl na druhém místě. První byl Loris Capirossi. V roce 99 získává svůj první titul na 250. Zajímavý, že třeba s Capirossim nikdy žádný konflikt jako to byli vždycky kámoši, tak jako Italové a jasně. No, to byli to kámoši, tak. No a v roce 2000 Rossi přichází do Královské Kubatury. V tom roce... Nebylo to 2001? Ne. V roce 2000 přichází do Královské Kubatury a titul vyhrává Kenny Roberts junior. Mm-hmm. To si pamatujeme. Rossi vždycky vyhrál až ten druhý rok a pak už to jako valilo. Na to se až dostal. Druhé, jo? Jo. Trápný. A tam už byla ta rivalita s tím Biagim jako hodně ve varu. No, protože to už jsou takový ty největší věci, které už si určitě bude pamatovat jako většina z vás, který se potom děli v těch následujících sezónách. No tak ono, že jo, před začátkem té sezóny 2001 už si vyměnovali, jakože Biagi řekl něco o Rossim v tom smyslu, že než si veme jeho jméno do pusy, že si má nezí vykloptat nebo něco takového. Jo. A teďka tak asi můžeme teda mluvit o tom závodu v Suzuce, že jo? Ano. To byl první závod sezóny, je to tak? Nevím, jestli byl první. Nevím. Tyhle menší historické nepřesnosti mi doplňte v komentářích, jako, ale určitě to byl závod. Ale byl to určitě prostě jako závod, bylo to jako v Suzuce. Kdy vlastně, že na té rovince, když se snažil vlastně Rossi předjet Biagiho jak kdyby po vnější straně, že byl blíž k tomu té trávě, tak Biagi lehkým lokítkem maličko, no. Vytlačil Rossiho mimo trať a on jel v té vysoké rychlosti prostě kousek po trávě. The incident that ignited the feud on the track brought an underlying mutual bitterness to the attention of millions. They can be traced back to Suzuka in Japan in 2001. Only Rossi's second year in the class, with Biagi already one of the established favorites. Načeš. A jestli si Biagi myslel, že to jako Rossiho nějak psychicky jako vydeptá, tak to se úplně nestalo, protože Rossiho následně předjel Lukášovi Fakáči a vyhrál celý závod. Tak. A pak na tiskové konferenci se ho zeptali, hele, ty jsi mu ukázal ten prst? A on řekl, yes, I made like this. Takhle to přesně řekl. Tak mu to napsal jsem si ta slova. Prostě jsem mu ukázal jako fakáč. No už to začalo trošku v těch týmech jako se jim to jako nelíbit. Jo, jakože se tohle děje, protože samozřejmě taky Rossi řekl, že ho mohl taky zabít Biagi, že jo, tady tím svým manévrem. No. Což jako mohl, jo, co si budem povídat. No a asi to úplně nejvíc vygradovalo. Potom, to bylo v Barceloně, ne? Kataluně. V Kataluně to bylo v Barceloně. Kdy tam teda Rossi jako zase vyhrál, jo. Ono je dobrý je, že vždycky Rossi v těch soubojích psychických s těma rivalama měl navrch většinou v tom, že jako většinou vyhrával ty závody. Na tý dráze, no, přesně. Horší by bylo, kdyby jako prohrával a zkoušel na nějaký takový psychický útoky, to by asi úplně nefungovalo. Ale on prostě hol jako vždycky jako byl lepší. Dost často. No a oni to určitě ten moment taky proflákli. A mě zajímalo, by nám tam mohli napsat do komentářů, kolik z toho, o čem tady my mluvíme, si buď jako nepamatujete, nebo jste zapomněli, nebo jste jako vypustili z hlavy. Protože jako to jsou jako momenty celkem ikonický pro ten sport. No jsou. No, čemu došlo? Park Fermé, že jo, šlo se po schodech nahoru prostě na stupně vítězů. No a na stupních vítězů, respektive potom na tiskové konferenci potom, si nějaký novináři všimli, že Biagi má tady na tváři nějakou jako takovou jizvičku, červený prostě jako ten. Monokl? Ne, nebyl to monokl, ale byl tam prostě černý šrám tam měl. Tak se teda tady o co jako jde a on tu měl kousl nějaký komár, řekl Biagi. Had a mosquito bite. A realita byla taková, že naštvaný Biagi po tom, co skončil druhej, při té cestě po těch schodech nahoru žduchl do manažera Rossiho. Teď to jméno si nepamatuju, tady ho nemám napsaný. Máš ho to napsaný? Ne. Načiž Rossi se naštval a jednomu ťafknul. Takže si prostě normálně dali jako pěstí do ksichtu. A pak
Což už teda jako zvonilo zvonečky Dorně a všem. A už to jako striktně zatrhli pod pohrůžkou prostě jako sankcí vůči těm dvou jezdcům, kdyby se jako něco takového mělo odehrávat na dráze nebo prostě mimo trať, tak tam už jako se to úplně nelíbilo. Přesně tak. Ten rok se teda Rossi stal šampionem vlastně na té Hondě NSR 500 a to byl vlastně poslední rok, co tahle ta motorka vyhrála šampionát a Rossi díky tomu vlastně je jediný jezdec MotoGP nebo jediný jezdec vlastně světového šampionátu, který vyhrál 125, 250, 500 a MotoGP, což jsou dneska ty litry. To už se nikomu nepodaří, protože Agostini už nikdy nebyl v MotoGP a jestli v MotoGP zase nebyli v těch 500, která skončila tou jeho érou, takže tohle je určitě minimálně jedna z věcí, která zůstane jako forever. Škoda, že ještě nejezdí, třeba za 5 let by se jezdil elektriky, on byl velký kášek. Ještě by to mohl, třeba se vrátí, jenom aby jako řekl, že tam byl. A jde ještě jednu poznámku, já jsem hrozně nevěděl poznámku, ale dokonce svýho času Rossi na svém webu měl zakázaný, aby se vůbec jako zveřejnila nějaká zmínka o Biaggi, takže když se třeba psal report jako ze závodu tam byl, tak místo jména Biaggi tam byly jenom takové X-ka. Ne, mám jako to ilustrovalo, jak moc se jako nenáviděli, když se vyloženě jako nesnášeli ti to. Ta rivalita byla velká. Připomeňme, že v té době Rossi teda byl jako na Hondě, Biaggi byl na Yamaze. To se potom ještě v průběhu let, dostaneme se k tomu, jako mírně prostřídalo, když se strašně čekalo na to, že až bude, a Biaggi jednu chvíli, vlastně svou poslední sezónu byl na tovární Hondě a ani tam nepodařilo Rossiho, protože od toho roku 2001 začíná nějaká jeho jako dominantní šňůra. A to je vlastně druhý ten klíčový moment v té naší tady struktuře, kterou my tady následujeme. To bylo to vítězství v tom roce 2001, kdy poslední pětistovkový šampion, jo. A pak vlastně přichází ta éra, kdy Rossi jezdí na Hondě ty dva roky. No. A vyhrává závody prostě úplně jako to. A všichni říkají, hele, to je tou Hondou, to není tebou, kámo. Kámo, a já tady mám napsaný něco přesně ten týpek jako z Hondy řek. Mm-hmm. Suguru Kanazawa řekl, že když jako Rossi od Hondy odejde, takže Honda postaví takovou motorku, že Rossi ho úplně jako prostě jako zničí. Až takhle? Jo, takhle to jako řekl, že udělají prostě ještě lepší motorku než mají, na který v té době jako Rossi jezdil a že jako Rossi ho jako smázne úplně. Protože Rossi v té době šel do Yamahy, která do té doby byla špatná. To prostě nebyla jako dobrá motorka vůbec. Takže mu se povedlo to, že z absolutně dominantní motorky přesedl na průměrnou motorku a hned ten další rok s ní vyhrál opět titul mistra světa. Nutno říct, od té doby Honda Rossi nesnáším, mimochodem. Ano. Nutno říct, že teda on sebou přetáhl celou tu s Jeremy Burgessem všechny ty svoje jako mechaniky a v podstatě úplně jako z gruntu předělali tu motorku. Tam mluvili o tom, že prostě provrtávali, prostě aby se jim vůbec flexovali rámy, tak to provrtávali dírama jak emmental, aby to bylo prostě odlehčenější a něco. Dělali s tím jako neskutečné věci. A přišel třetí klíčový moment z těch našich 10 plus jednoho bonusového tady v této osnově a to bylo Valentinovo vítězství na Yamaze v roce 2004 v první GP. Tohle je největší moment Rossiho kariéry. Budeme o něm mluvit teďka určitě dlouho. Protože, vezmeme si to po pořadě, ty skončíš na Hondě. Tady na nejlepší tím motorce prostě vůbec, jako suverénně nejlepší motorka. Mohu si kůži normálně, že skoro nemůžu mluvit, kámo. Protože dneska jsem to tady jako nasával, jak jsem se na to jako díval, to bylo tak velký, ty vás to úplně pamatuju, jako. To prostě bylo tak velký. Rider, time's up, Rossi goes through, there was an inch, and Rossi's done it, and there's nothing Biaggi can do about it. Přesně tak, s tím, že Honda teda říká, kámo, my postavíme takovou motorku, že i kdyby si jel, vole, na spaceshipu, tak prostě nevyhráš. Přesně. Honda nejlepší, veškerý ten kredit patří Hondě, Honda byla nejlepší motorka, kvůli ní vyhrál. Biaggi přesedá z Yamahy v ten moment, kdy Rossi odchází, tak přesedá na Hondu, ale netovární. On odchází k tomu Citopon z týmu, jak měl takový ty žlutý kemly, jo? Ale má Hondu, takže se cítí, že jako to teďka půjde. 25-year-old Italian is going to write another chapter into the MotoGP history books. Can you believe it? Rossi is going to win the Africa's Grand Prix here and welcome riding a Yamaha. A jedou závod první v sezóně 2004 v tom velkomu. Ty krávo, tam se tesají s Biaggim, ale žádný, jako žádný šťuchání, ale prostě se tesají a Rossi ho předjede v poslední zatáčce, nebo oni se tam jako předjížděli a tak, ale Rossi vyhraje v poslední zatáčce a vyhraje. To je takový ten
historický moment, jak on tam líbá tu motorku, asi tam brečí, sedí tam jako, že jo, tohle a prostě celý ten motorkový svět z toho je úplně posedený, protože Rossi prostě vyhrál na Yamaze. Flag beckons the doctor. The checkered flag is shown. Valentino Rossi wins the Africa's Grand Prix from Yamaha and from Max Biaggi. No a to už vlastně znamená předzvěst jako pádu Biaggiho, protože ano, ano. Tam ho to asi už úplně jako psychicky jako rozmontovalo. Takže jako Biaggi byl rozložený psychicky. No to, to. Jako potom žádná, to byl prostě horkokrevný Říman, který to moc jako nezvládal, ty jeho narážky. Takže tam přiznávená... Pak už vlastně na tiskovkách od Biaggiho zaznívaly věci typu Rossi jel dneska dobře. Nikdy si už neřekli, jako oni si nikdy neřekli Valentino a jednou jedinkrát chytli Biaggiho, že to ještě nebyla úplně tohle, tak řekl Valentino jako jménem, ale pak už to bylo jenom Rossi Biaggi, když už o sobě teda mluvili. Nikdy se na sebe nedívali, nikdy si nepodávali ruce, nestříkali po sobě šampaňským, prostě ta rivalita byla velká. Ale pak tady po tomhletom roce, kdy on ho porazil na té Yamaze, tak on už začal říkat, hele, já jsem tomu dneska dal všechno, Rossi je líp. No mě to tam jako zaznělo na některých těch těchhle. Už prostě jako byl zlomený. To s tím stářím ta moudrost prostě přichází. Jako bylo, se taky někdy dočkáš. Jo, neboj, u každého to přijde někdy jindy, u někoho později, u někoho dřív. No ale tím, jak končila ta rivalita s Biaggim, tak zase nastartovala se rivalita s druhým jezdcem. Tentokrát ne s italským, ale se španělským, se Setem Gibernauem, že jo? Jo, ty máš ještě Gibernau, jasně. No tak ty už tady máš rok 2008, ale já mám ještě Seteho, protože tam je taky docela zajímavé. Já ještě k tomu Biaggimu, jestli jenom můžu, tak vlastně 2004 Rossi teda vyhrává na té Yamaze. V roce 2005 Biaggi přechází, to je jeho poslední rok v MotoGP a on přechází k tovární Hondě. Velký repsolácký nápisy, bude to všechno v ažuru, konečně toho Rossiho dostaneme. Finito. Prostě úplně hotovo. No tak ten Gibernau totiž taky začínal na Hondě. Přichází na scénu Seté Gibernau. Přichází na Hondu. Jo, z začátku to byli celkem se sebou jako v poho. Kámoši víceméně, prej snad jezdili spolu nějaký slavný tahy, co Rossi dělal na Ibize, nebo nějaký Ville, nebo něco takového. Je to Španěl, nutno říct, čili Dornou jako chtěná národnost, protože Dorna jako španělská, to oni tam vždycky měli rádi. Nicméně došlo k takovému, a to nebyl ani vložený incident, ale došlo k tomu, že v roce 2004 v Kataru Rossi startoval z 8. místa, měl startovat z 8. místa, ale odsunuli ho úplně na konec startovního pole. Proč? Protože v noci pod rouškou tmy, mechanici nebo prostě členové jako týmu Valentina Rossiho, na to startovní místo, na tu osmičku, přijeli s nějakým skútrem nebo něčím. Jednak zametli tam prostě prachem, ten Katar, že jo, písek, poušť. Zametli mu tam celou tu svoji jako startovací koji a nagumovali skútrem, normálně gumu na ten asfalt, aby měl při tom startu jakože lepší grip. Nicméně, a teďka prej to fakt jako nebyl Seté Gibernau, ale byly to tři týmy, jeden z nich byl i právě ten, jasně, kteří si stěžovali na prostě race direction, že tohle Rossi udělal, jo, myslím, že to udělali dva, myslím si, že jste to neudělal i Biaggi. To nevím. A odsunuli je úplně na konec startovního pole. A Rossi tohle jako absolutně neskous, protože to vzal jako osobní útok na sebe od Gibernaua, jo. A od té doby ho teda jako do toho on snad proklel nebo něco takového. No, ano, on může... Normálně, protože Gibernau je jako věřící člověk, jo. A Rossi ho jako proklel, že už nikdy nevyhraje žádný závod GPček. To je úplně v tom jako... Kataru, počkej, v tom Kataru Gibernau vyhrál. Ne? Aha. Jo? Rossi spadl v 6. kole z posledního místa, chtěl to věnovat si, horká hlava, chtěl to dojet, spadnul. A pak myslím po tom závodě řekl, že Gibernau už nikdy nevyhraje. Tak. A Gibernau už nikdy nevyhrál. Za cenu konfliktu v roce 2005. Všichni si ho pamatujeme. Cherezu. Poslední zatáčce, kdy se Rossi takhle blížil ze zadu, že jo, a potkali se na vrcholu, vyšťouchl ho ven Gibernau do kačeru. Per caso, no, questa curva? Oh, grazie, non sapevo. Mi han detto, siete, si potevamo a Jerez a fare un'intervista, ho detto, va bene, adesso mi trovo in questa curva. Come mai? La domanda. A Rossi vyhrál ten závod i za cenu tady tohohle takovým způsobem prostě zabránil Gibernauovi, aby vyhrál ještě někdy nějakou MotoGP. To je taková klasika, tyvo. To je jako víc než Antonín Dvořák. jo.
No tak samozřejmě španělský fanoušci tam jako Rossi trochu vybučeli. No, tak to jako. Rossi řekl, this is racing. Tak. Něco takového, jakože v pohodě, s úsměvem na tváři. No a Gibarna už před další rok už byl úplně jako, to je skončil úplně. On jako odstoupil a skončil se, že kvůli zranění, jo. Mm-hmm. Ale jako tam už asi by se stejně jako nic s Gibarnavem, to už bylo taky psychicky rozložený. Potáhl. Byl prokletej prostě a už ten se, ještě když teďka šel do MotoI před těma dvoma nebo třema rokama, tam na tu jednu sezónu si tam odskočit, tak ještě pořád bylo, že se mu bylo vidět, že se mu trošku ještě třepou ruky, že to když viděl Valeho, že tam ještě jako kurva, on tady ještě pořád je. Tak dobře, se jako bál. Tak. Dobře. A chronologicky se posouváme do roku 2008. A to už na scénu přichází další. A nepřeskočil jsi ten svůj ikonický moment? No já se k němu právě teď, když řekneme, kde se to událo, tak tam se k tomu jako vrátím. To bude dobrý, to bude dobrý. Přichází na scénu Australan a co si budem, já to přiznám, asi jeden jako Nelly, nejtalentovanější jezdec, jako který kdy MotoGP jezdil, Casey Stoner. Prostě ten kluk uměl jezdit, protože on jezdil v té době na Ducati, která byla hrozná. Dokázal s ním vyhrát a porážet jako Rossiho a tak. No byla hrozná, tam měl ještě ten příhradový rám, ještě trubkový měla, tam to bylo ještě dobrý, pak už to přešlo do těch karbonových rámů, tam to bylo špatný, ale jo, jako v té době... Byl pořád jinde než jako jeho, že jo, vlastně můžeme polemizovat nad tím, jak moc to bylo motorku, jako, jak moc to bylo Stonerem, ale zvedím tomu, že pak Stoner jako na Hondě taky si s každým jako vytřel to, takže on kdyby neměl ty svoje problémy, co to je, lactose intolerant. Tak. Nebo něco takového unavový syndrom a tady tohle. On je vůbec tak nějak nemocný, když o tom hodně mluvil, že tak jo. Jako, ty jo, no. A on neměl rád ten humbuk kolem tým opět. Ještě jsme se zbavili. No a v roce 2008, to už teda byla třetí velká cena v Laguně Seca v Kalifornii. Rossi goes through and pushes Stoner away. Casey won't like that one bit. Trying to take the pace, doesn't he? Had a bit more drive coming out of that corner, but Rossi stood strong. Stoner in second position was for around the outside, going up the Rahal straight. Unbelievable stuff from Casey Stoner. And Rossi comes straight back at the corkscrew. We haven't seen action like this as Rossi runs off track and pushes Stoner wide. What amazing stuff here. Valentino Rossi and Casey Stoner duking out there, doing so in the championship. And Stoner almost tries to go around the outside at turn 10. This is a... Tak se stalo takovýto epický předjetí Rossiho zevnitř, to už by teďka nešlo, tam už by asi byla taková ta zelená zóna nebo něco takového, kdy on ho vlastně přejel zevnitř a tím ho trošičku rozhodl. Tak jo, celý ten závod byl prostě epický, jo, jo, protože jo. Oba dva ujeli všem totálně oparník, že jo? Ano, ano. Tesali se tam prostě jako v každý zatáčce a ten moment, co říká Milda, že jo, to je ta corkscrew, vy jste levé, to Rossiho vyneslo až mimo trať a vracel se přes tu hlínu, to nebyla snad ani tráva, na trať, málem se srazil se Stonerem, že jo, a pak jako pokračovali dál. Já jsem tam byl a já jsem se toho dotkl, to byla taková spíš škvára, kámo, to byl takový jako tvrdý takový, no toho místa, kde on ho ty jako... Ty jsi byl na tom místě, tam si sklekl a tam se z toho dotýkal a říkal si, tady Valentino Rossi. Já mám důkaz, přátelé, což je první z těch tady těch itemů nebo těch věcí, co jsme vám chtěli ukázat, a to je něco, co mám tady jako za sebou. Totiž v roce 2005, je to tady vidět, bude to tam vidět. Tohle je plakát oficiální velké ceny z Laguny Seca z roku 2005, která se konala 8. až 10. července. A to bylo vlastně poprvé, co se MotoGP vrátila do Laguny Seca po mnoha letech, od doby Švanců a tady těch týpků. A Rossi tam přijel a tu první velkou cenu tenkrát vyhrál Hayden, protože to se tady v tom roce 2005. Protože to se očekávalo, on byl nový jako v MotoGP a prostě vyhrál to tam, protože oni kluci neznali tu trať a oproti těm evropským ta Laguna Seca je hodně divoká, jako tam je všechno strašně blízko, jede se tam do toho kopce před tou vývrtkou, je prostě ten náraz do zdi, jako tam když prostě zastavíš, tak tam je snad 20 metrů jako za tou zatáčkou a no a v tom roce 2000, tak jenom jakože ten plakát, já jsem vezl na motorce 12 000 km z té Laguny Seca tam, kde jsem jako v Americe bydlel, pak tam se mnou jako ještě 5 let byl, pak jsem ho měl jako ještě teďka 12 let doma a teďka ho jako máme tady, aby jsme ho ukázali vám. Takže přátelé, my jako... budeme dražit na dobročinné účely Mildův plakát, jo? Jo, jo, jo. Protože takovejhle příběh nemá jen tak. Nemá jen plakát. Tak jako přesně. No tak. Ale nicméně potom až v tom dalším roce, ne? Jsi se tam s Rossim potkal. Ne, já jsem se potkal v roce 2005, on mě podepsal, já ještě mám podepsanou vstupenku, protože to byste přátelé nevěřili, jak to bylo jako volný, tam prostě v Americe se o tu velkou cenu, tam to pro nikoho, tam nikdo moc nevěděl, kdo Rossi je, on se tam mohl procházet, kde chtěl a nikdo v podstatě, krom těch pár lidí v tom pedoku nevěděl, kdo je.
Takže my jsme tam přišli jako dozadu a tam to bylo úplně volný, všechno otevřený, všude jste se dostali. On tam byl, tak nám tak mě podepsal jako lístek, mě zrovna došly baterky ve foťáku, tak jsme to nějak fotili ještě na filmový foťák, snímám jako fotku z roku 2005, která je nějak 4x vyvolaná, překopírovaná, abych ji někde měl na Facebooku. Takže to byl ten první moment. Takže tam ti to vzniklo, jo? Tak. Tam ti to vzniklo celý? Jo, jo. No tam se to jako, že jo, už jsem tam jako jel, tak se to tam jako umocnilo. Tam byl kvůli němu. Tak, tak. Aha. No já jsem tam byl ten 2005, 2006, 2007, 2008. Ten rok 2008, kdy se stala tady tahle ta věc, byl můj takový zajímavý, nechci to nějak stahovat na sebe, ale jenom to tady ze sebe vybliju. V ten rok jsem viděl vlastně tři velké ceny. Dvě v Americe, to byla Indianapolis, když se tam ještě jezdilo, tady ta Kalifornie a tady v Brně, když jsem semka přijel jako na dovolenou. To pro mě byl takový jako sváteček. No a u všech jsem vlastně, že jo, Rossi tam jako celkem exceloval. No a mezi ale Stonerem a Rossim se toho taky událo hodně. A takový ty komentáře typu, ty ho umíš, to s tím talentem. Tvůj, obviously your talent outweighed your... to bylo jinak. Ano. Your ambition outweighed your talent. Jo, tvoje ambice převážila tvůj talent. Tvůj talent, když ho tam někde Rossi vlastně sundal. To bylo v roce 2011 v Jerezu. To byla Rossiho nic moc štace u Ducati, k tomu se musel jako dostat. Jo, to bylo z Ducati, ano. No a tam musel se střel, že jo, přišel za ním do toho boxu, ještě helmu na hlavě, si nesundal teda, srap. A s tou mu řekl, co mu řekl, a ono jo, co? A mu to zopakoval ještě jednou, z těch kamerává. How's the shoulder? It's okay? It's okay? You have some problem with the shoulder? I don't think it's good. Obviously your ambition outweighs the talent. Ambition is more than talent. No problem. Ale jinak jako oni zas nějak tak velký jako rozbroje. Nebylo to tak zásadní, ale zrovna tady tenhle ten moment jako něco tam bylo. V tom roce jako 2000... ta Laguna 2008 byla takový jako vrchol té jejich rivality, řekněme. Stoner to komentoval. To bylo ve 23. z 32 kol, kdy Rossi ho takhle předjel u té vývrtky. Ale on ještě Stoner spadl v úplně poslední zatáčce. Před tím vítězstvím, tam ztratil asi 13 sekund, než to zvedl a stejně dojel druhý. No. Yeah. A víte, co bylo zajímavé, že on na té velké ceně, kde ho Rossi tady jako podělal, tak on měl pole position, začínal z pole, měl nejrychlejší kolo závodu a dojel druhý. To je smutný, no. Tak když startuješ proti Valentinu Rossimu, tak si ti to může stát. Jenom pro připomnění, a budíš mu země lehká, no vlastně to se vracím, ne, promiň. V té éře vlastně tam ještě nebyly sjednocené pneumatiky, takže... Pravda. Protože to máme zase takový menší oslí můstek k tomu dalšímu, ano, jeho rivalovi. A to je to, že vlastně ty továrny každé jezdila, nebo prostě si mohli vybrat mezi Michelinama a Bridgestonama, to byly dodavatelé pneumatik. Že jo, Stoner jezdil na Bridgestonech s tou Dukárnou. Rossi to prostě strašně chtěl taky ty Bridgestony, protože mluvil jo, o tom, to tohle, mluvil ano, o tom, že prostě ty gumy jsou prostě lepší a Vermovo si chtěl od Michelinu pryč. Tak. Jo, s tím, že od nich nakonec odešel, zůstal u Michelinu chvíli, tam pak došlo k té zdi a co si k tomu se dostaneme dál, ne? Ano, Rossi mu obecně vyhovují Bridgestony kvůli svý tužší struktuře. Ano, konstrukce. Michelin jsou jako měkčí struktura a musí se na nich jezdit prostě trošku jinak. A on se na to vlastně, dá se říct, nikdy neadaptoval, protože to je to, co ho podělalo teďka jako ke konci. Přichází další klíčový moment a to je rok 2009, kdy je velká cena v Assenu, kdy Rossi vyhrává svou 100. velkou cenu. Jo? 99. a 100. To je takovej ten moment, kdy se udělal takový ten dlouhý banner, jestli to pamatuješ? No. To rozmotávali a oni vlastně vyfotili ty vítězný momenty z každý toho jeepka, dali to do dlouhého banneru, který rozmutávali na té Dutch TT. A rok 2009 byl vlastně rok, kdy Rossi získal taky další titul. Poslední, svůj poslední titul vlastně. To je dost dávno. A taky to byl rok, kdy naposledy vyhrál v Brně, kdy já jsem ho viděl. To je dost dávno. Byl jsi na... Ty jsi byl u všech historických momentů, ale... Jako byl za... No, u všech. U nějakých, jo, ale u posledního vítězství v Brně v roce 2009 jsem byl. A to jsem si říkal, ježiš, těch ještě bude. Víš? Ano, to bylo poslední. Ty krávo, pak čekáš, prostě čekáš. No, a já vím, já jsem s tebou... 12 let? 12 let?
na pár těch jako GPček, který na C-čku seděl a když říkal, teď to ujde. Ne, bude Petr, za co tam dělá kračlou, protože tam vzálo pro boha a takhle jako, takže to bylo strašný. No, co si budeme povídat, on potom měl, potom v roce 2009, prostě tam měl snad 3 sezóny, co byl druhej, ne? No, to počkej, to ještě tam budou dva věci a pak se k tomu dostaneme, jo. Jo, v roce 2009, tak, pak přichází rok 2010, to není ten klíčový moment, ale jenom pro připomenutí. Tam no, začíná... můžeme se dostat, ano, k tomu jeho dalšímu našemu jako velmi oblíbenému rivalovi, ano, a našemu oblíbenci, Jorgemu Lorenzovi. Tak. Ale už představ si, že už vlastně v tom roce 2009-10, nebo kdy to bylo, kdy už vlastně byl s Lorenzem, to bylo 10 nebo 9? 10. Tak už tam Yamaha začala přemýšlet nad náhradníkem vlastně Rossiho. Mm-hmm. Protože už si říkala, že je starý. No. A že už by to chtělo nějakou novou vycházející cestu. V roce 2009. Tak to je takové veselé. A to už začínaly ty konverzace. Ještě dva roky. To tak ano. Jako, že jo? Ano. A samozřejmě Valentino Rossi jak vycítil, že Jorge jako by mohl být trochu rychlej. Durissima Lorenzo davanti, Rossi dietro. Non c'è spazio qui. Troppo vicino. Bravi. Ce la fa. È entrato, non ci credo. Non ci posso credere. No, cosa ce l'ha fatta. Non ci posso credere nemmeno io. È impossibile. Bravo. Rossi c'è. Che gara. Che sorpresa. Come ha fatto? Come Rossi ha fatto c'è. A rimanere? Che cavolo gli volete terzo. Dire? Tak začal zase ty svoje jako dejme tomu psychologické války a hry a tady tyhle věci. Lorenzo totiž jezdil na Michelinech a Rossi si vyhandrkoval ty svoje Bridgestony. Jo? Což zafungovalo. A tam teda vznikla teda ta zeď i kvůli tomuhle, aby si mezi sebou prostě ty výrobci a nemohli si prostě předávat a vykládat svoje, jak se děje. No a plus taky to, že Rossi tvrdil, že mu Jorge kopíruje nastavení motorky, že jo, a vlastně tím říkal, že ty Jorgeho výsledky jsou vlastně za ním už Rossi, že jo. Tak, protože ho kopíruje, já říkám, jak má. A oficiální vyjádření, které se dávalo novinářům, bylo, že když je takhle v tom boxu postavena ta zeď, tak oba dva týmy pracují ve větším klidu a harmonii. No, takže jako, ten klid a harmonie tam byla dlouhou dobu. Ano, ano. Protože Jorge Lorenzo, jak začal vyhrávat závody a vystrkovat družky, tak to se Rossi vůbec nelíbilo, že jo, samozřejmě. Jorge teda přes nějaký ty zranění, co tam měl, to byl vlastně nějaký strmej nástup, že jo. Jasně, nějaký pak vítězství. Nějaký crash velký, trochu útlum, pak zase trochu zpátky. Ta jejich rivalita mě nepřišla zase tak velká, jako třeba u toho Biaggiho nebo u toho Cibernaua. Já nevím, jestli už to tím, že už byl starší. Víš, jako, že už jako jo, tam nebyli jo. Takový jako nějak extra. Jako... Nebyli, mě samozřejmě Jorge Lorenzo nejvíc nasral, nebo jako úplně jako, bylo v roce, až v roce 2015, kdy tam se hrál takovou malinkou jako roličku, ale to ještě za pár bodů. Tomu se asi dostane. Takže teďka se teda dostáváme do 7. klíčového momentu. Přechodu Rossiho do Ducati na vlastně temná léta 2011. Proč tomu vůbec to šlo? Proč? Protože Rossi už cítil, že u té Yamahy nemá tu výsadní pozici. Přesně tak. Jo? Že tam má prostě rychlýho týmového kolegu, který prostě je velkým konkurentem. Mm-hmm. Už se teda začalo mluvit o tom, že bude potřeba i jako někdo novej. Už vyhrál na Hondě, už vyhrál na Yamaze. Co kdyby vyhrál ještě na Ducati? Na italský motorce. Ital. Dream come true. Jako to se tenkrát, přátelé, to match byla made taková... In heaven. Ano. To bylo takový obrovský halo, tolik lidí do toho vkládalo. Sponzoři, šílený prachy. No. On si přitáhl Barge se sebou, že jo, do Ducati. No a pak se to celý sesypalo jako domeček z karet, když poprvé na té Ducati vyjel po sezóně ve Valencii, jenom na testu. A to jako lidi říkali, to byli lidi, novináři, fotografové prostě, co stáli na té obsluzce a viděli, jak Rossi jede na té Ducati, tak říkali, že to je průser. Into perspective, pole position at the track on Saturday from Casey Stoner. Came in a time of 1 minute 31.799. The lap record here in the race is 132.582. And actually Valentino Rossi has the best ever lap of this track, which was a pole on the 2006 Yamaha, which is a 131.002 from 2006. On na té motorce prostě nebyl schopný jako jet v té Valencii. Oni jako strašně chytali za hlavu a říkali si, pane bože, tohle bude mega průser. No on to byl mega průser, že jo. V té době dukárna karbonový rám. Mm-hmm. Jak moc na ně museli tlačit, že jo. Pak vyvíjeli vlastně ty hliníkové rámy, tam bylo prostě moc do toho. Nasypali do toho strašně moc peněz, úsilí, přešli od toho karbonu k tomu hliníku.
ale ten prostě výsledek se u toho Rossiho v té Ducati nikdy nedostal. Dá se argumentovat, a někde jsem to slyšel, že ty dva roky Rossiho, byť to byl jako disaster z hlediska jeho působení v tom týmu Ducati, dali zárodek vzniku Ducati takový, jak je teď. Takový, jaký je teď, že vlastně oni tam začali, úplně předělali jako ty základy. Protože my tam můžeme zase vidět tu paralelu v tom, jak ti továrny a ty výrobci si jako mysleli, že na těch jezdcích zase tak tolik nezáleží. Tak. Protože vlastně už jsme to tady řekli u ty Hondy, kdy si všechny ty zásuvy vlastně chtěla jako stáhnout jenom tak dobrá je ta motorka. Mm-hmm. A Ducati byla v ten moment to samý, protože oni furt žili z toho, jak na tom jezdil Stoner, jak je prostě to, jak je to super skvělá motorka, jenom na tom ti jezdci prostě neumějí jezdit. A teprve až v momentě, kdy na tom pohořela taková legenda, jako Rossi a jako Barges, který nebyli schopni tu motorku prostě jako dát dohromady. A tam se mluvilo o tom, že to je prostě konfigurací motoru, úhlem toho motoru v tom rámu, a si kde si prostě strašně moc tam toho bylo, až po to, že ten karbon je prostě pro jezdce strašně nečitelný, jo. Tak vlastně až tohle donutilo Ducati k nějaký změně, že jo. Přechodu na klasickou hliníkovou koncepci toho rámu a k tomu vlastně možná, kde jsou teď. Tam můžeme jako hledat ten počátek nový Ducati. Mm-hmm. Což je takový jako opodstatnění možná i tady tohohle bodu. No. Takže Rossi vlastně může za to, že teďka Ducati je tak hrozně dobrá. Potrženo, sečteno, Rossi urval pouze 3 pódia za ty 2 roky s tou Ducati. Pamatujete si, že ještě tam se hodně mluvilo o tom odchodu už tu druhou sezónu a on si ještě nechal udělat helmu, kde byl nějaký ten jejich jako, jak kdyby italský Karel Gott, který tam jako držel pěsti, že on měl jako písničku, že zůstaneme spolu nebo něco takového, že vlastně on tam dělal takovou jako masáž. Nebylo to tak. Rossi odchází z Ducati po těch 2 hrozných letech. A tam vlastně žádného svého rivala neměl, protože jezdil tak vzadu, že se neměl s kým tesat. Tak. Akorát tam teda vzniklo to s tím Stonerem, že tam párkrát někoho nabral. Až máš neředitelnou motorku, tak to se střelil. No, ježiš bože. A přichází 8. klíčový moment, kdy Rossi se vrací v roce 2013 na Yamahu. Což je jako fakt zajímavý, že ho vzali zpátky, to je docela krutý. To je zajímavý. Tak ale jako to, co pro ně dokázal a teda. A Valentino Rossi, že jo? Tam už on ale přichází s takovou tou pokorou. Už je tam ten mindset té dvojky, že jo? Protože Jorge mezi tím si tam vyhrál nějaký šampionáty. A vyhrává zase velkou cenu v Assenu až. No, protože Assen tam měl docela... Tam vždycky dominoval. A je to po váš 46 velkých cenách, ve kterých jako nevyhrál. Zajímavý, že? Přátelé, jo, nechte to jako usadit. Mm-hmm. 46 velkých cen bez vítězství. Jako takový velký návrat, že to bylo cvěřit. Jo. Prostě po takový době stejně byl schopný znovu jako zvítězit. No, ale že zrovna 46, že? To je náhoda. Tak, no. Takže to byl rok 2013, jo? Tam on se nějak jako vrátil, trošku se otesal, začal. A byl zase zpět na špičce. No, bez sporu. A protože v letech. A ještě teda řekněme, že s tím, jak po té jeho eskapádě z Ducati trochu upadá to, jako i ta rivalita vůči těm ostatním těm, protože vlastně z té pozice ne tak jako špičkově, jestli už si moc nemohl jako dovolit na ty ostatní jako tak. Ano. Nějak tak vlastně. A už si skoro svět myslí, že už nic takového asi nemůže přijít po všech tady těchhle těch lidech, Biagich a Setergi Bernaloch a tak dál, ale on jak čas plyne. Já si už nevím, co jsem chtěl říct, no, ano. No, že rivalita, že no to... já jsem teď chtěl na něco navázat. No. A přicházejí roky 2014, přicházejí roky 2015, u kterého se teda pozastavíme, přátelé. Maličko jenom. A rok 2016, kdy Rossi dojíždí druhý v šampionátu. Hmm. Ale samozřejmě my se zaměříme nejvíce na rok 2015, o které skalní fanoušci MotoGP pokecu vědí, že... Ještě možná, no ale tak jo. A tak říkej. Ne, že jako ještě jako docela zajímavý moment, nebo důležitý, tam byly vlastně 2 důležitý momenty v roce 2010 a 2011. No. 2010, že ho si v Misánu zlomil tu nohu. Ježíš, to byl tenhle, jasný. Takže tak jsme ho tady viděli na těch testech ještě potom v Brně, jak tady jezdí na té R1. To máš prostě jako další, jak kdyby potenciálně, protože taky to byla dobrá sezóna. Ano. No a v roce 2011 Marco Simoncelli, že jo? Jo, vlastně. No to taky bylo na Ducati teda, že jo? No. Jo, ještě Marco Simoncelli, velký. A to jsme možná mohli zařadit. To je jako věc, která podle mě musela jako 100% Rossiho poznamenat jako na dlouho. Mm-hmm. Na dlouho, než se jako z toho, ale o tom se nechci. Jestliže jste žili v jeskyni a nevíte Marco Simoncelli, kdo to byl, co to byl, tak byl to vlastně velmi dobrý, nejlepší kámoš Valentina Rossiho, kterýho bohužel Valentino Rossi vlastně nešťastně mu najel motorkou jako do hlavy a vlastně ho, dá se říct, zabil, protože on špatně spadl z té motorky, bylo to v Sepangu. A
a s tím se jako jezdec jako blbě srovnává, no. v tom to je jako šílený, že jo, ale je to taky něco, co se vlastně jako stalo. No. Což to muselo být jako strašný, no, nevím jak. Ale to nechceme tady tohle téma asi nějak jako dál jako prostě rozebírat. Nicméně tady v těch letech, kdy Rossi je na Ducati a pak z ní jako odchází, tak nastupuje na scénu jistý Marc Márquez. Myslíš small fucking bastard? Myslím small fucking bastard, ano. A přichází rok 2014, kdy Márquez vyhrává. To je ta sezóna, kdy vyhrál těch 10 závodů po sobě. Je to ten závod, kdy Rossi vyhrál až tuším 10. závod v té sezóně, ale skončil druhý. On furt urvával pódia, ale Márquez tam měl ten streak těch 10 závodů, pak to přerušil Rossi. No a pak samozřejmě přichází rok 2015, kdy Rossi vede většinu roku ten šampionát a přichází takzvaný Sepang Clash. Ty jsi vždycky dobrý na to překládání. Sepangskej... Střet. Střet, ty vole. Řekneme střet. Ano, střet. Ne střed, ale střed, jo? To byl vlastně doslova střed. Tak. Ten jako navždy přepisuje, dá se říct, jako historický MotoGP a všeho. A kde to vzniklo, zase ta rivalita toho Marca Márquez s Valentinem Rossim? Protože Marc Márquez, mladý smrad, Rossi ho pověšený v pokojíku, prostě ikona největší. Mluvil o tom, blablabla. Jak prostě je to jeho sen, že ho sám zjezdit proti Valentinu Rossimu. On byl i na ranči, bacha. Márquez byl svý na startu i na ranči spolu, Rossi ho tam pozval. Ale ho tam pozval, Márquez na ranč, jakože si tam budou tak jako jezdit, jak si tam prostě jezdějí na těch svých motorkách, na ten flat track, nebo co tak, to je tam znamený. No, Márquez přijel, ale nepřijel sám. Přijel s týmem asi 4 továrních mechaniků Hondy a se svojí tovární motorkou jako... Ne, počkej, to nevím, Jako prostě na to nepřijel, že jako Vale by mu půjčil, co tam má, on si dovezl svoj. Tovární ARC, prostě ne, upraveno ne. S mechošama. To ne, to slyším poprvé, povídej. S mechošama a to nebyl sranda závod tam. To víte, nebyly sranda. Jako tam to začalo? Tam se prej, kdo to říkal, teď tady nemám zase to jméno, jo, ale zase někdo, kdo tam byl, říkal, že ti tam jeli na život a na smrt. Ty se tam jako tesali ty na tom to flat tracku. Tak podle mě tam Marc přijel s tím, jakože tady ukáže. Jako na kamaráda, jasný. Jako prostě ajčuvá. Ty krávo. Jako pojedu, což ho muselo už jako dostatečně namíchnout, už jenom to, že tam prostě přijel tak, jak tam přijel. No to musím vygooglovat. A ještě to, video, že se tam s tím jako tesali, jak se tesali. Takže tam vlastně vznikla, tam je prvopočátek té rivality toho Márqueze s tím Rossim. A já si myslím, že vlastně Márquez chtěl dělat to samé, co chtěl Rossim dělat Biaggimu, což se Rossimu povedlo a Márquezovi. No. Rok 2015 nebudeme rozpitvávat, protože jak jsem chtěl říct tam na začátku, tak pro ty skalní fanoušky ti vědí, že my jsme roku 2015 věnovali celou epizodu speciál a MotoGP Pokecu, takže určitě ho někde v srdčích vyhledáte, je to na YouTube, je to na Facebooku. Nicméně, avšak, byl to jeden z největších, byla to jedna z největších křivd v motorsportu, nebo minimálně v MotoGP a možná motorsportu vůbec, která se kdy udála. Byla to nejvíc tweetovaná nebo vůbec jako na sociálních médiích propraná sportovní událost světa, zatím to ještě nic nepřekonal, kolik kolem toho bylo humbuku, že vlastně oni se tam srazili, nebudeme jako, máme to tam pěkně rozpitvaný, či to vlastně jako byla vina v tom speciálu. Ano. A Rossi pak dostal penaltu a na poslední závod ve Valencii startoval z posledního, místa a vlastně musel by vyhrát a ještě Márquez a ostatní a Jorge Lorenzo by museli skončit na nějakých určitých místech, aby vyhrál, vlastně jako nemožný. A Jorge, který nebyl nikde tu sezónu, nebo jako furt tam jako byl hodně mimo pódium, čtvrtý místa a tak prostě bodově to nějak vyšlo, že když Rossi prostě startoval z posledního místa, tak on vyhrál šampionát. To prostě bylo úplně jako, přátelé, to je ten nasaz ještě teďka, to je před 6 rokama sedmi, naladili, to je strašný. Naladili na to, že si pustili znova ten speciál, tak vlastně už závod předtím Marc Márquez cíleně zbržďoval a zpomaloval Valentina Rossiho. Ano, to bylo ve Filipa Islandu. Jo, no? Ano. Tam to vlastně jako, a to je podložený datama prostě, telemetrii, časama. Prostě on evidentně záměrně... Už ztrácel šampionát, věděl to. Záměrně prostě zpomaloval Valentina Rossiho, aby šampionát nevyhrál on, ale Jorge Lorenzo. Tak.
Určitě se mrkněte na ten samostatný pokaz. Velice, velice smutný moment a velice jako nesportovní jako okamžik. To byl vlastně. No a dá se říct, že díky tomuhle ta rivalita ze všech těch rivalů, který kdy Rossi měl, tak vlastně tahle ta byla jako největší. No a hlavně trvá. A hlavně trvá. Vlastně prakticky trvá. Jako se všema ostatníma, jako s Biagim už, no, tak si třeba... On mu to nezapomene. On mu to prostě nezapomene. Ne. A jako neměl by, já mu to nezapomene, bastardovi. Vlastně se všema ostatníma jako je tak nějak jako relativně jako v pohodě. Kámoši jako nejsou, ale jako ne, že by se chtěli někde dorvat. Allora, I saw on the board, and he go 1 second faster than me. I was not strong, okay. So why you don't overtake me in the next corner? So, but when he come to me and allora, he entry purposely in me, in my bike, in my leg, for make me out of the line and if I crash, he's also more happy. When he do. It's like I say, but I laugh because it's too much. I don't have any relationship with Marquez after the 2015, so don't change nothing. I say just ciao because it's more easy. I lose less time, but I don't. So if he don't have respect of me, I don't have respect of him. No, ta rivalita trvá, to asi nikdy jako úplně jako neskončí. On to Rossi vlastně řekl, že jo, když se ho ptali, tak samozřejmě on, ty roky 2014-15 asi nejvíc byla vlastně ten největší šance, kdy on měl šanci získat ten 10. titul, který vlastně nikdy nezískal, díky tomu to tam to uteklo o nějaký 4 body, díky tady tomu posunutí a tady těmhletěm rozhodnutím. Je to teďka vidět jako čím dá víc, že jo, teďka byl kontroverzní konec i Formule 1 kvůli nějakým takovýmhle, jako tam někomu něco dovolím, tam někomu ne, dám někomu tvrdší penaltu a tak dále, trošku to hýbe tím motosvětem. Samozřejmě tohle je... Teď už jo, kamaráde. No, tak, jako. Tak... A víš, že Rossim ale mohl být v jedničce? Jasný, jasný. Jo? A víš, že na těch testech ve Valencii byl jenom o 2 vteřiny za nejlepší. Teď jsem to chtěl říct, kámo. A že už prej měl i nabídku se na stole, nebo že jo, jako Ferrari k tomu byla otevřena. Ano, ano, ano. Ale on ještě musel vyhrávat titul jako MotoGP, no. To by to, ježišmane, do Formule 1, to mohlo být taky masakr. A on tak teda potom si pak vyzkoušel ještě s Hamiltonem, si jako půjčili motorku a Formule 1, ano. Taky ve Valencii shodou okolností. No, shodou zákony z informace, oba dva to poslali do kačeru. Jo, jo, a to se tam nepouštělo, to se tam nepouštělo, ano. Takže ano. To byl devátý nejdůležitější moment kariéry. Přichází 10. a to je rok 2017, kdy bohužel, Rossi vyhrává svou poslední velkou cenu. Hádejte kde, že jo? Hádejte kde? Mě to překvapilo. Samozřejmě tohle jsem jako neměl v hlavě. Je to zase v Assenu a je to jeho 10. vítězství v Assenu, což se taky ještě nikdy nikomu nepodařilo. Jako žádnému jezdci, jo? 10krát vyhrát velkou cenu Dutch TT. A to už začíná být smutný, to už to nechci. Je, no, bylo to 115. vítězství Rossiho, já jsem se pak díval na ty statistiky, pak ještě ty 2 roky potom prostě tak jako jezdil jsem tam nějaký to pódium, blablabla, a pak najednou ten drop, ty poslední 2 roky, kdy už tam byly ty dvojciferný čísla v tom umístění. Jako jo, tam už to... Máme. Škoda, že nešlo té jedničky, co? No? Škoda, že nešlo té jedničky. Četl jsem zajímavou analýzu. Ano. Toho roku, toho posledního závodu v té Valencii, kámo. Tam se z toho stalo víc, než jsem si jako myslel. Všichni víme, že Rossi dojel na 10. místě. A oni analyzovali časy. On za ty poslední 2 roky se v průměru velký ceny zrychlovali o 10 vteřin. Na celém čase závodu. Jo. A Rossi zhruba o 5 vteřin zpomaloval. Takže rozdíl mohl být 5 pomalejš, o 10 se to zrychlilo, 15 až někdy bohužel 40 vteřin jako byl za tím vítězem, protože prostě, a mluvili, že tam byly 3 faktory, a já jsem ten třetí jsem nějak jako, nechci si ho připustit, starý. Jo, přesně tak, byly to ty gumy, motorka, která nebyla motorka úplně. A tak dál, a to, že teda byl starý, že v něm nebyl tenhle, a jeho mechanici, kteří ho prostě znali, tak prostě nahlas říkali, že v té Valencii Valentino ožil, že prostě že to tam zase jako dál a proto dojel na tom 10. místě. Ono to tak jako se to řeklo, jako dojel na 10. místě, ale byl to prostě obrovský a když se potom pojáš na ty, teď si to nepamatuju přesně a bohužel jsem si to nezapsal, ale ty časy
se vrátili jakoby do toho, tam kam jako měli, jo? Že prostě byl tam nějaký faktor, kdy on prostě ožil, byl to ten poslední závod, on do toho prostě dal víc. Hele, ať už, a to je jako zajímavý, ať už, a ty musíš, my musíme prostě ocenit, neuměli bychom ocenit to, jak obrovský dlouhou dobu on zůstal jako kdyby motivovaný k tomu tady ty jako špičkový výsledky zajíždět vůbec. Já musíš mít prostě tu motivaci k tomu, tak já nevím, když 7x vyhraješ titul mistra světa, tak teda 9x vyhraješ titul mistra světa, tam je to blbý, že to je 9-10, no ale kdyby jsi třeba vyhrál 4x titul mistra světa, tak ten pátý titul si říká, že jo, pátý titul byl dobrý, už 4. Tak. Ale to u něho tohle jako nebylo úplně. No ale... A až ten věk, až ta dlouhá doba bez těch, řekněme, dobrých výsledků, ho teprve jako asi nahledala, takže už i ta motivace se vytrácela. No a to je pro mě velmi zajímavý téma, vůbec jako motivace, disciplína, takovýhle věci, protože jeho celkový mění bylo vyčísleno na čistých 160 jako milionů dolarů z toho, co on jako nazbíral se všema těma jako sponzorama a platbama, co dostával od těch, takže jako takový to, že to děláš pro prachy, to jako mizí, ty tam musíš mít jako tu lásku k tomu ježdění na ty motorce. A teďka jako zkus mě říct, kolik lidí, který znáš a známých v rodině, já nevím kdo, jako k čemukoliv, co máš rád, jako přistoupíš s takovou disciplínou, jo, takový ty věci jako Jágr a teďka tady tenhle ten Rossi, kdo to dělá jako takhle dlouho, že prostě zůstane, a to jsme, že jo, to ještě málo kdo ví, jaký je to být v top levelu jako toho sportu, kde tomu věnuješ jako všechno. Samozřejmě máš tomu lepší podmínky, protože děláš jenom to, vyděláváš jako spoustu peněz a tak dál, ale i tak, prostě když máš něco rád, tak dělat něco takhle dlouho, 27 let, čtvrtstoletí se tomu jako věnovat, to je na tom to, jako to gro toho, že on to prostě jako vydržel a byl vlastně v topu a až ty poslední 2 roky, on ještě pořád, jako dojet závod a nebýt úplně poslední v MotoGP, i to je jako... No hlavně v těch posledních jako, dobách, kdy ty rozdíly už byly minimální. To je jako neuvěřitelné. Je to neporovnatelný, dojet 10. dneska a dojet 10. před 10 rokama. Tak, přesně. Jo, že tam byste už byli skoro okolo a tady to bylo... Normálně se dojíždělo okolo, že jo? To jako teďka v MotoGP no. Vůbec není tyhle ty věci, no. Takže tak, ano. Ježíš, hruza. Takže z hlediska toho, z těch sportovních výkonů toho Rossiho, to je jasný. Tam prostě lidi asi jako tíhnou k tomu, že mají rádi ty, co vyhrávají. Ano. U Rossiho to bylo za mě podpořené tím, že on většinou měl ty blbý kvalifikace a prostě to vytesal vždycky v tom závodě. Což ale i mohl dělat v té době, protože byl opárník jinde prostě. Jo? Tam když chtěl, to jsme taky nějakým díle říkali, tak on prostě zatáhl a jelo vteřinu a půl rychleji. Takže on, že jezdil tímhle stylem, že prostě nevystartoval první, všem neujel a nebyla to nuda, tak to bylo to, co mě na tom jako bavilo, že na tom prostě, protože vždycky věděl, že startuje se 6. ze 7. 8. místa, že prostě půjde dopředu. Mm-hmm. Jo? A že ten závod prostě udělá, že bude jako zajímavý. My vlastně no, ještě pořád teďka nevíme, jaký to bude, jestli jako nás to vlastně bude bavit, jestli nás uvidíte u prvního pokecu týhletý sezóny, jestli jako bude o čem, jestli bude jako o čem, jako že ho zapnu a teď on tam jako nebude, když to prostě čtvrtstoletí, to takhle sleduješ, já nevím, jaký to bude, třeba to bude, ty vole, jako, protože u mě Formule 1 skončila Schumacherem třeba, teď se tam není možná tak jako kouknu, ale jako hodně let jsem vynechal, že je to prostě nebylo zajímavý. Je to tak a uvidíme, co to udělá s celým MotoGP, kolik lidí se na to bude dívat a nebude dívat. No a krom té sportovní stránky, tak vlastně mě se na Valentín, jako, aby jsme neopomenuli i to zákulisí a to, co se vlastně dělo po závodech a ty jeho slavný prostě... Oslavy. Poslední kola, teda ten je poslední kola, jak se to jmenuje, Lap of Honor, prostě, no, dojezdový kolo. Ne? Dojezdový kolo, no, takový to, jak jdeš už jenom jako pro parádu, pro fanoušky. Pro parádu, kolik on toho vlastně dělal a začal s tím už tím prostě už v tom 96. Tím byl vlastně s sedmým, jo. To byla vlastně ta Claudia Schiffer, jo, pak si budeme třeba 98. rok potom, a to byla prdel, tady kdo to vymyslel, jestli to myslel on. To bylo Osvaldo Chicken, pomínáš si na to? Jo. A to byla sranda, on si nalepil na motorku nálepku Osvaldo Chicken. Jo. Nechal to tam, nevím, jak dlouho to tam bylo. A novináři prostě, co to je, kdo to je nějaký tajný sponzor nebo někdo? Jo, a vyvrcholilo to tím, že v tom 98. on si pak za sebe posadil prostě borca obličeného v tom kuřeti. Ano. Jo. Jakože ten jeho sponzor, že to je. No a to bylo úplně kompletně vymýšlený, že takový sponzor prostě neexistoval. Byl fejkový sponzor jenom, aby tahal prostě novináře jenom tu pozornost za fusekli, jako, aby se dostal pozornost a aby ten jako tajnej prostě kuře, který jako sponzoruje, co to je, to za nějaký farmář místní, nebo já nevím, už prostě jak to bylo, jo. Ale že takovouhle blbost vlastně vymyslel už jako v 98. Až po jeho, co to bylo, 99. jak si odskočil do té tojky. Ano. Na ten záchod. On kvůli tomu museli pozdržet i vyhlášení, já nevím, jak dlouho tam bylo, tam bylo relativně dlouho, ale
Ano, ano. Tam byl zavřený. Jo, pak tam máme, já nevím, pak rok potom vezl za sebou strážního anděla, to nebylo zase tak zajímavý. 7 trpaslíků ze Sněhurkou, kde hrál 7. titul, že jo, tam boural jako těch 7 trpaslíků. 2002 Mugello dostal lístek za rychlost od policajtů, že jo. Že byl moc rychlej. Jo, pak v Brně 2003, to byla zase narážka na novináře, kteří vlastně, když Rossi vyhrával, tak je nejlepší na světě, když prohrával, tak už má skončit, už je starý, je špatný a ne to. A on tam, že jo, měl tu kouli přivázanou tady na noze a s krumpáčama, ještě s dvouma trestancama, tam jako kopal dodle. Je zavřený. Jo. Po té aféře s tím Gibernauem v tom Kataru, tak on další závod, myslím, vyhrál, že jo, a tam potom jako zametali to závodiště. To závodiště. V Doningtonu, když vyhrál v tom dešti, tak ten, jak stojí, ještě stupačka hraje na ty housle. Ne? Si vzpomínáš tu jeho slavu? Jo, no, to byla prostě... jak to jel na motorce. No jasně, ano. Že to byla ta symfonie. Jak říkáš, 7 trpaslíků prostě v Sepangu, že jo? 2007, co tam, bowlingový koule, těch 100 vyhraných závodů. A v roce 2009, jo? Když vyhrál titul, tak on měl tričko, který v překladu znamenalo, on tam měl taky kuře taky, a tam měl napsaný, že vlastně jako kdyby překladu ze starého kuřete je vývar nejlepší. Mm-hmm. Jo, že oni už ho všichni odepisovali, že jako starý, tak on v tom roce 2009, když ještě prostě... Je pravda, že tím jak stárnul, nebo jak to postupovalo, tak těch oslav bylo míň a míň, jo? No, už to nebylo, takže se ho snažili okopírovat, že jo? Lorenzo se ho snažil hrozně kopírovat. No, Marquez, no všichni Lorenzo zapichával vlajky. Jo, taky, tak nikdy to nebylo takové, jako když to dělal prostě Vale, jo? A i prostě to, jak vystupoval na těch tiskových konferencích, on si ze sebe prostě uměl dělat srandu. Tak. Ze sebe, z ostatních, bral to pořád jako s nadhledem. Když jezdil do té Ducati, teď to bylo, myslím, tady to napsané, kde Silverstone byl 9. a přišli tam dva borci, dva novináři na tu tiskovou konferenci. Tak on řekl, jo, to tak adekvátní tomu mému výsledku. Jsou tam prostě jenom dva. Jo? Pořád prostě to jeho charisma. Když se v roce 2016 rozešel s nějakou buchtou, Lindou Morselli, tak se začala tahat za Alonzem, tak on to komentoval tím stylem, jo, já jsem se do F1 nedostala, ona jo. Jo, a takovýhle prostě vály, jo, tak to prostě byla jako prostě sranda, no. Teď já nevím, jestli bude s někým takovým sranda dál ještě tam. No nebude, ty oslavy, co teďka dělají, jako oslava třeba, že jo, Quartarara, toho šampiona, tak to bylo jako dobrý, ale není to, to už se prostě nevrátí, tady ta éra prostě skončila. To už je taky okomentovaný prostě tisíckrát a bude teďka zajímavý, jestli si někdo získá na šestce z osminy, tak jako ne. Rossi, z jedné 46 jako Rossi, a že pro nás bude zajímavý. Hmm. Tak, my ještě pro vás máme poslední asi dvě věci. Ano. A který bychom jednu takovou jako zajímavostku, a to je tohle, přátelé. To dneska mě došlo poštou. Doufám, že jsem jako první, jo, to jsem si takhle nahnul. Doufám, že jsem první v České republice a my tady před váma uděláme unboxing. Já jsem si to, těšil jsem se na to, ale neudělal jsem to. To je knížka, kterou napsal Matt Oxley, což je jeden z asi z nejlepších novinářů MotoGP, který se tam pohybuje už strašně dlouho. Je to i bývalý závodník, ne teda v MotoGP, ale on jezdil v TTčko v tom na Isle of Man a tady tyhle ty věci. Vorosim, on je vlastně celou jeho kariéru. A teďka napsal knížku, to je vlastně ten, který napsal o něm knížku v roce 2004, když přešel k Yamaze, ta autobiografie. Jo. Teď napsal druhou a čekal s ní, jako už několik let měl napsanou a čekal na poslední chaptery, až to si skončí, aby dodělal. Já jsem si ji objednal, když on řekl, hele, bude knížka a až bude, tak vám ji pošlem, tak já už jsem zaplatil, to bylo někdy jako před půl rokem. Kdybyste chtěli Mildovi prodat něco s Valentinem Rossiem, tak dneska ta knížka přišla a tady je historický moment, kdy ji otevřeme a to bude vlastně všechno, ale jenom jsem chtěl udělat jako unboxing, když to je takový jako populární záležitost teďka na YouTube, každý něco unboxuje, natáčí to, má tam miliony zhlédnutí, tak třeba právě tohle udělá z tohohle dílu tu totální pecku, takže obal je pryč. A teď se na nás budete dívat, jak tady budeme listovat 200 stránkama. To bude dalších půl hodin, Ježíš, to bude, ježišmarja. Ježíš, Rossi na zemi, hele, Rossi na zemi, sleduj. To bude jako totální paráda. A tak tady vidím, že je jako popis jako jednotlivé jako závodu, jo? Všeho, no. To bude jako závod po závodě. Závod po závodě, sezóna po sezóně. All his races, to bude hrozně nudná knížka. To nebude, kámo. Je, hele, čemu? No tam je Marquez, to je jak byl u něho, jo. Já nevím, jestli to je u něho, zase na nějaké společné dovolené. No tohle bude prostě počteníčko úplně jako to. Tak to si řekneš, je to teda v angličtině samozřejmě. Až to dočteš.
Drahý je to jak čert, ale to nevadí. Protože to jim voní, třeba toho Valentina je taky hodně zvěr. Apparel. Což je vlastně jeho značka, která vyrábí, že jo, vlastně jinak jenom jeho merchandise, ale on to vyrábí i pro ostatní, jestli mu to GP, i pro Markeze to nějakou dobu dělalo, to už nedělá. Co to urval? To už nedělá, takže jako vlastně tady z toho merče kolem Valentina Rossiho jako generuje on ten jako docela jako dobrý zisk. No a my jsme se vám takhle jako připomněli, co je leden? Leden, ano. Já už nevím, co. Začátkem vlastně. Konec ledna, skoro začíná vlastně sezóna motorkářská, jo, a budou, nevím, co bude. A tak jenom jsme vám chtěli jako ještě zmínit, že pořád děláme, samozřejmě, když děláme to GP Pockets, tak to naše gro, jo, nebo to, co my děláme, je, že my vlastně z vás chceme udělat dalšího Valentina Rossiho. No, takhle bychom to mohli říct, ne? Ano, takhle to si myslím, že vůbec jako není jako nadhodnocené. Mm-hmm. A normálně nás za to nikdo nebude potahovat. Ale samozřejmě naše okruhové dny na SPZ-kách, když si chcete vyzkoušet, jaký to je prostě svíst se na závodní dráze. A nejenom na jaké, na té, na které závodil právě Valentino Rossi. Tady, jo, na které vyhrál svůj první jako závod. Tak a nemáte prostě zdokonalé zkušenosti, tak od toho my jsme tady pro vás, aby jsme vás jednak jako poučili vůbec o tom, jak se na dráze pohybuje, základy sportovní jízdy a podobně. No a taky oznámíme v brzké době, protože už se na to ptáte, už ježišmarja, už na to prosince nebo od listopadu. Loni jsme vlastně měli volné jízdy, což je celodenní ježdění prostě tady na velký dráze pro ty, co už okruhovým dnem prostě prošli a mají nějaký malý základ toho, jak časomíru, se na dráze pohybovat. Měřené. S časomírou si můžete prostě změřit kolo a celý den tady s náma jezdit od rána do večera. Tak. Jo? A to budeme taky oznamovat. Bo reklamní okénko. Jo, a blbý je teda, že už máme jako víc než půlku těch termínů vyprodaných. No. Takže jako kdo chce, tak musí trošku se podívat na náš web a koupit. No a my se budeme těšit, teďka budou nějaký testy brzo, to tak nějak jako přejdem, ale my se asi uvidíme po prvním závodu sezóny. Tam si řekneme, jestli nás to ještě baví bez Rossiho nebo ne, jestli budeme MotoGP Pockets dělat dál. Jestli vás to baví a chcete MotoGP Pockets taky vidět dál, tak nám to dejte vidět v komentářích. Tak to uvidíme, samozřejmě kolik těch lidí dokouká tady tenhle dvouhodinový. Jo, my tam ty statistiky vidíme, přátelé. Takže se na vás budeme těšit, no. Tak furt plnej, Johnny. Zdár. Furt plnej. A od Rossiho si beru já. Co když se mu něco stalo, co? Nestane, vole. Vy bych tady třeba nakreslil textou. Ne, vole. Oči já jsem pičo kvůli tomu postavil garáž.